Jsme koukali na televizi a to začali proskakovat reportáže z toho Václavského náměstí. Jo. Ne, najednou tam prostě dali zprávu, která byla pravdivá. Jo. A pak volám ženě a říkáme, hele, přijeď do Prahy, jdeme se poťat. Kolem nás chodili ty davidy, znělo zvonění klíčů. Ten Bohumil Hrabal se na to díval a tekly mu slzy. A takhle mě vzal za ruku a říká, koukej se, to už v životě neuvidíš. Takhle kráčí dějiny. A to byl ten moment, kdy já jsem si uvědomil, že jsem prohrál. To už bylo jasné, že se to nedá udržet. Lidi měli jasný pocit, že to, co potřebují, s socialismem je neslučitelné. Já jsem pořád věřil v ten socialismus. Já to beru jako prohru něčeho, na čem jsem se podílel. Ty lidi pochopili, kam prostě ta strana se dostala. Ta ideologie se hloutila pod vlastní vahou, vlastní blbosti. My jsme měli k dispozici stacionární kamery z Národní třídy. Že tam byly používány obušky, o tom my jsme absolutně nevěděli. Jednou člověk jako cítil u těch fízlů, že si jako vyhledají zadní vrátka. Proč nám hrozíte vyhazovem? Pojďte s náma, prosím vás, mluvit, teď my jsme jako slušní lidi. Byly podělaný strachy. Zjistili, že ten Sovětský svaz a ta armáda prostě nezasáhne. Oni tu moc museli předat. Ta strana vás hodí přes palubu odporným způsobem, zničí vaší práci, tak to se nedělá. To se vážně nedělá. Tohle je odveta za únor 48. Ve středu se lámalo to, jestli to rozstřílejí. Prahu oplotit 5metrovým plotem a nechat je tam vychcípat. Máme holé ruce, nemáme nic, co bychom mohli proti ním, jenom svoje srdce, svoju paměť a věrnost nějakým ideálům. A začali tam do nás bušit. Tam šlo opravdu o život. My jsme si mysleli, že bude občanská válka. Chodili tam lidi s rozmácenými držkami od krve, my jsme to točili. Policej kope do holky, zkusí vlastně tříští krev. U nás ty kluci většinou nikoho nezatýkali. Už jsme hájili vlastně to zřízení, které tady bylo. Tam byly jejich děti. Je mrtvej student. Je to fáma. Daleko starší lidi než já blakali, že se toho dožili. Konečně snad začneme žít. Žít svůj život. Absolutní euforie. Bylo to krásný. Úžasný. Prostě už to musíme vyhrát. Svobodu se musí bojovat, ale neuzavřeme. Komunisti prostě půjdou do pendele. Nikdy jsem nelitovala. To stálo za to.